přátelé, dneska jsem si zapnul svůj první premiér mod v solech a řeknu vám, že jsem rozdával neskutečný bomby. Dneska si, jak je ve zvyku, otevřu jednu čestku v průběhu videa, tak to dokoukejte až do konce a pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj merch. Díky všem za podporu a jdeme na to. Dámy a pánové, tohle jsou moje první sola premiér tady v CS-ku. Jsem zvědavý, jak to bude střílet. Zatím jedna hlava, druhá hlava. Ty krása, jsem řekl druhá hlava, ještě než jsem jí hitnul, úplně jsem viděl do budoucna. Oh, wow, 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 wow. Třetí hlava. Čtvrtá hlava! O můj bože! Dejte like, odběr se zvonečkem a jedem. Hele, teď vezmeme krásnou půvabnou s dobrým srdcem. Vyrašujeme zase kejvku. Týpci úplně mentalita minus. Nice. OK. Tak to vypadá, že po dlouhé době budeme mít najetý tým. Vyhaňtím je. Aj, já jsem se odpálil. A bere se to jako smrt? Nebere se to jako smrt, když vás upálí bomba. To je good, to je good. Vezmeme Viponamid, který je hustý stejně jako Fortnite. A já doufám, že tam urvu nějaký kill. Ne, neblokuj. Ty kráso, tak já jsem to zakřik. Já nevím, kdo tam se mnou byl na tom medu. No, to je Polák! No tak to jsme v prdeli. Ty kráso, já jsem to zakřik. Normálně, oni se z nich teď vyklubali Poláci. Já jdu do kejvky na klouse. Kůrňa. No, tak je konec. Jsme se vozili po té vítězní vlně, ale teď... To je bída, to je bída. Mě tady trošku mrzí, že u těch zbraní se neukazuje už damage a ani hodnota peněz, který získáte za kill s tou zbraní. To by mohli přidat. Furt to pushovali. Nevěřím tomu, že to teď nepušnou. Ne. OMG Orange? Nejsem Orange, já jsem fialovej. Já jich mám zamutovaný instantně, ani nevím, jak se odmutuju, a to je jedno. Ty kráso, za tak krátkou chvilku už mám na týhle zbraní 38 kilů. Lol. Ne, to snad ne. A jako budou low, tyjo, co to má za krozer. Tohle je docela hezká M4A1, 4. Nad ní jsem popravdě přemýšlel, když jsem se rozhodoval, co si koupím za M4A4. Nice. 2v1, to zvládnou. Ne, tenhle má půlku. Proč radši neplentnul? Ty kráso, no tak to je konec. Tak to je špatný, to je moc špatný. Vememe tady mida se z Fortniteu a uvidíme, jak mi to bude střílet. Budu kempit asi tu kejvku, i když bojím se kempit tu kejvku zvenčí, a protože tam na mě vidí z midu. Dobrý, on to kouká s tím vipem. To střílí, ale jenom na close range. Jako, popravdě, když jsem dneska zapínal premiéru solo, tak jsem z toho měl velký strach, ale vypadá to teda celkem slušně. Mám největší damage z celé hry, 13 kg, 4 smrtě, zatím very good. Do prčic. Co to, je to očičko přeškrtnutý? Mně přijde, že jakmile umřu já, tak ten tým je ztracený. Ne, to jsem failnul. Hezky. Kamo, to je ocas. Ale jako vyhrál to sám teď v podstatě. OK, klobouk dolů.
Tenhle žlutý je trošku speciální. Jsem ho neměl pikovat, já měl jedno. Prosím. Dobrý. Poslední kolo první poloviny. Alright. Come on, tak to bylo unlucky. Kdybych se možná mohl odmutovat. Jo, to mu to docela střílí tomu frajerovi s tím díglem. 13 killů, ok. 2v2, máme plant. A! Ok, ok. To bylo slušný. Řekl bych, že máme dobrý MMR, protože dostaneme 300, kolik? 74 a jenom minus 116 nebo něco takovýho. To je celkem slušný. Dostal jsem dobrou, neříkám nic. Dobrý divoký západ, já mám jenom 26. To USPčko je divný, tyjo. Nemám rád asi USPčko, asi vždycky budu kupovat té 200 padinu. Doufám, že to půjdou znova. Teď je nenechám projít. Já jsem si tam... OK, to jsem podělal. Co dělali? Nice, máme bombu. Čus. Aha, my máme Afkera. Má jedno, prosím, zastřel ho. Ty... Zahájit hlasování, oddechový čas, rychle. Proč daj F2, když máme Afkera? Kámo, to jsou prostě... To je prostě... Jo, GG. Dejte yes, ocasové. Ne, to zvládnou, ale to zvládnou, to zvládnou. OK, nice. Co mi to zandal. Hezky, hezky. Ojo, kámo má dobrý crosshair placement. To já furt nemám, potřebuju to potrénovat. Kámo, tenhle Demsurf, jako má víc skillu než já? Jo, ok, je hodně dobrý. Já doufám, že se mi podaří prolíst na druhou stranu. Aha. To je unlucky. No, tak, tomhle, to je ten poslední, ne? No jasně. A už má 8 kill. Dobrý, ale hezky, snaží se, aspoň že netrolí, to je důležitý. Oni by tě vyhodit, ne? Já to chci vyhrát, prosím. Don't kick the bot. He's funny. Jako máme najít toho Demika, Surfa a Only Surf is real. To premate a jako fakt dávaj. Ne, kolik tam hodili flashů? Oni mě fakt flashli tak 6x. Ne. Kurník. A máme tady mini opening, tak dejte like, odběr se zvonečkem a Mac 7. Jdeme do hry. Vypadá to teda na A. Aha. Ty kráso, to bylo close. On tady píše ten surf. A to je borec, to je borec. A jako musím říct, že náš tým je mnohem vyrovnanější než ten jejich. U nich je tahá ten Jester, to je jako fakt najťák, 32 kg, tyjo, 3000 damage. Ale u nás to je hezky tak jako rozložený.
Ne. Tak to je borec. Oh my god. Tak to je borec. Tak to je borec. OK, tyhle dva premate, asi surfové, hráli fakt skvěle. Nice. No, damageově taky byly dobrý. Tohle bylo jako skvělý. To byla moje první solo premiér hra a musím říct, že to dopadlo mnohem líp, než jsem očekával. Přátelé, pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, alkan.shop, první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch, je to nejlepší forma podpory, já vám za to moc krát děkuju a pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se hezky a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.